On fakt říkal, že to chytí do zubu. Říkal mi to, stále jsme tam, že to má chytit do zubu, tu penaltu. Tak jako zuby na to má. No to má. No jsou pořádný v hlavách. No. Ale a v té Plzni, když jste kopali, chyt to někdy do zubu? No právě, že nechyt, potom to bylo. To jsem se hned vsadil, ne? To je jasná díla v runách. A co jsi to vsadil? No 300 kliků. Nemůžeme prohrát. A za Roši! Čau, Wes. Čau. Ahoj. Takže jsi si jistý do zubu. No jasně. 300 kliků. No a ještě něco. Prachy. No to ani ne, spíš jídlo a pití nějaký. Takže kdo co vypije, sní, kdekoliv si řekne. OK. Jdem na to. Kam to mám dát? Jak mu tohle chce vypnout? Myslím. Ty vole, co to je jako, co to je? Já to nechápu. Kdo to chápí, že to je? Začni těma klikama, ty dřeváku. To mě teda pěkně děkuju, vole. To kšefty, ty vole, tady s čutálistama, vole. Kurva, vole. Já! Tady to není technicky ani fyzicky možný to chytit do zubu, vole. Jo.